V dnešním tutoriálu si ukážeme, jak najít informace o obchodních společnostech a firmách v databázích Business Source. Na základní nabídce přejděte do modré nástrojové lišty nahoře a klikněte na odkaz Informace o společnosti. Do nabízeného vyhledávacího okna zadejte název společnosti, která vás zajímá a klikněte na Hledání. Na následující stránce budete mít přehled všech souvisejících společností a kliknutím na jednotlivá názvy si můžete otevřít detailní záznam. Můžete také vidět sídla společností, a nebo základní informace o příjmech. Jednodušším vybráním jednotlivých poboček si vytvoříte vlastní seznam, který můžete dále exportovat do Excelovského souboru, anebo na něj vytvářet trvalý odkaz. Další možností je najít si tzv. profily společností. Jsou to plnotextové zprávy, které poskytují přehled o nejdůležitějších aktivitách a organizačních záležitostech firem. Jděte do modré nástrojové lišty pod záložku Další a klikněte na Profily společností. Do vyhledávacího okna zadejte název společnosti a klikněte Procházet. Z nabízeného seznamu vyberte společnost, kterou potřebujete a vpravo ve sloupci PDF Complete Report klikněte na plnotextový záznam. Otevře se kompletní zpráva, kterou můžete volně procházet a nebo jít přímo na obsah a vybrat si určité kapitoly. Kliknutím na jednotlivé kapitoly přejdete přímo na dané místo v dokumentu. Vpravo v okně je nástrojová lišta, která vám umožní dokument sdílet, tisknout, automaticky citovat a nebo k němu vytvářet trvalé odkazy. Pokud se vrátíte na domovskou stránku a kliknete na rozšířené vyhledávání, na této stránce můžete začít své hledání také na základě čísla DANC, názvu výrobku, symbolu burzovního telegrafu a jiných kritérií. Pro více informací jděte na naší stránku s podporou pro zákazníky.